Voj po tobě nej... Proč jdete do poměru, hajzlu? Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Radou. Čus. Dneska tady máme zase opět halloweenský Banana Eats, kdy sbíráme opět candy corny. Ne, že ne, nikdy jsem je moc nezbíral, jinak je tady fajn skin, nebo vypadá to zajímavě. Koukneme se určitě na to, jestli... Halloween tenhle vypadá fakt cool a na něj i mám, ale myslím si, že z minulého roku tam něco mám, ale nejsem si úplně jistá. No jasně, ale jinak, Maki, můžeš ty candy corny sebrat i tady na lobině, jo? Jsou tady dva. Jsou, vidím tady jeden. Tady u mě dozadu, nahoře. Druhý, ano. Krása. 2 z 31. Ne, že ne, není to až tak hrozný. 31, ale chápu, že těch 31 je rozpoložený do všech map. Vypadá to asi teda na to, no. Takže si budete muset zahrát úplně všechny mapy. A vezmu si do... Ne, to ukrad. Vole, možný, že to bude úplně v každý mapě, a nebo to bude naopak, že to bude vlastně v každý hře, kterou ty si zahraješ, tak to musíš prostě jen sebrat. Je to možný. To ti asi ale jako nepovím. Jinak dort je úplně vzadu za schodištěm, na tom výklenku. Jo, tak to je taková klasika tady u tohohle, no. Jo. Takže dala jsem tam jeden, banány asi dole, tady uděláme kolečko, ať se neřekne. Jasně. A hra máme klasický escape, takže doufám, že utečeme, že nás nic nesežere. Doprdele, zrovna o tom mluvím a zrovna jsem sežraná. Vážně? Super. Jako kdybych, jak to říct, no. Jak nás zavolám, doprčíc, ten banán jde po mně. Ano, je to Laurinka, skvělý, super. Miluju lidí, který... Říkám to pokaždý, ale myslím si, že Laurinko, už bys to mohla vědět, že když točíme a hraješ s náma, tak nejdi vyloženě jenom po nás. Jako jo, no, jinak tak... Maki, všimla si z toho očička. No. Na co máš na zádech, tak jako mně se to očičko i hejbe, jako kouká do strany a podobně. Jaký očičko, já tam klasikuji i tu. No, jako to, co máš na zádech, tak jako máš tam nějaký voko, že jo, v tom fůzovkách, no, ne? 2 očička. No, tak mně se třeba to oko kouká jako přímo jako nahoru, dolů a takhle kouká, víš, to je docela zajímavý. Mě teda jenom svítí, pak asi teda spozorujeme, jaký má Venda očičko, o kterém teda mluvím. Jo, je to ale fakt zajímavý, já mám candy corn právě. Já jsem získal, jo, no tak to já nemám, že jo, teďka jsem získala, myslím, že 2 candy corny, jeden je nahoře, jeden je dole. Bohužel jsem tam nepobyla nějakou dlouhou dobu, takže nevím, jestli jich tam je víc. Ale mám dort. Já jsem u tebe. Viděla jsem, nebojím. Bo počkej s tím dortem, hele, koukej se jak na to očíčko, jak hláčkej. Hele, vidíš? No tak to dělá tohleto, ale. Já si najednou snou říkám, jestli to náhodou třeba není spíš to, že třeba hledá candy corn, když je to candy corn. Jo, ta by byla cool. No, nevím, jako dobrá teorie by to byla. Nevím, zda to je. Jo, je tady candy corn, přesně tam, kam on ukazoval. O, jsou hustý, tak to je mega. Tak chceš ho taky? Jeden? Jakože... Asi ne. Dej, mám další. Dole. Už mám 2. Kód je 743, jdu tam dát kód. Ne, banán, kurňa, Maki, on mě se šere. Skoro, to tady někdo měl 743. Pozor, Maki, pozor. Dobrý, v pohodě. Launinka už napsala, že nás nechá. Díky. Jak kdyby tužila, to jsem řekla, tyjo. Ne, že jsi tam musel dát poslední dort, já se s tím tahám ze spoda až nahoru. A ano. Ty ho tam dáš? Ano. Nepřipadáš si blbě? Ne. Měl bys. Proč? Měl bys. Já se tady tak snažím. Ty ho tam dáš. Najdám si srandu. Můžeš ten dort si můžeš aspoň nechat teď pro sebe. Už ho nemám. On zmizí. Aha, tak já vím, že tehdy to byl takový menší bug, že v podstatě on nezmizel. Že furt ho měla jakoby u sebe. Tak, teďka zmizel. Zmizel. Ale mám candy corn. Jo, já už jich mám 6 minimálně. Já 5. Mně přijde, že jakmile ty jeden sebereš, nebo jako sebereš pár na té mapě, tak se ti objeví někde jinde. Jo, je to možný, ale musíš ho hledat. Počkej, ale možná tohle tam candy corn na záda, možná mám taky. Já bych řekl, že ho máš, určitě. Nejsem si jistá, ale můžeme se podívat, až budeme v lobby. Jinak minutka, můžeme utíkat. Já koukám, vápe, totálně žere, jako že nikdo. Dobře, tak 8 sekund si musíme počkat. Kurňa, kde je ten exit? Tamhle. Nevadí, já jsem teda venku a jdu se teda podívat to, dobrý, co Máme mít na zádech. Já ho nemám. To je divný. Já nevím, jak to je dělaný teda. Nicméně, ale můžeš mít místo Candy Cornu, koukám nově nějakou knihu, která je taková jakože roztrhaná. To jsem viděla, to vypadalo zajímavě. A nebo kbelík na záda. Škoda, že ta kniha není udělaná, jako máte knihu v Harry Potterovi, ve trojce, tu masožravou, tu s těma zubama. Ježišmarja, ta by se mi líbila. To je hnus. Jinak prej za to dostaneš skin, za to, když teda sebereš ty candy corny. Aha. Nedávají žádnou mapu, tak dáme jo. No. A tak jsem chtěla dát medic. Hele, Maky, jsi zajímavý. No. Já jsem si nezměnil ten banán na zádech a najednou z ničeho nic jsem mi tam dal normální. Já jsem nemáš tam random? Danej. Já nevím, já jsem si dala u banánů, u klasického jako skinu banánu, tak jsem si tam dala random, aby tam vždycky jsem měla něco jiného, aby jsme vyzkoušeli všechny teda ty skiny, nebo po případě ty, co máme, jakoby chápeme se. To se vůbec jako nedivím, no. Je možný, že mám random daný, no. Já mám ten, no, je to možný, hele, tamhle candy. Já už mám dva tady odsud z té mapy. Ježíš, nemusíš se furt vychloupat. Musím, nic jiného neumím, co? No, to je pravda. Už mám taky dva. Já už mám tři. Zdržuju se komentování a hlasování a čemkoliv vás sežere tě barán, dobře ti tak. Ne. Já teďka hledám dort, kde je, zatím jsem ho nenašla. Hele, už mám taky tři. Najednou, hele, já už mám čtvrtý, nazdar. Nevíš, kde je ten dort? Ne, nevím. Takový to, musíte trošku dát jinou konverzaci. Jasně. No a myslím, že už tady asi žádný další jako jiný candy corn není, já jsem fakt našel jenom čtyři. A další dort. Ty vole, kde je dort jako dort? Já nevím, držím ho v ruce. No já taky furt. Přijde mi, že chodím jak bludišti. Jo, tam jak je sestřičkárna, no prostě jakoby za recepcí je. Už jenom jeden dortík. Hotovej. Takže já se tady plácám s dortem. Mám ho celou, jo víš, teďka ho mám v ruce. Jo, protože předtím jsem totiž přešla přes dort. Aha. Minule, tak proto jsem asi pak neměla. Takže já se tady plácám s dortem celou hru a pak vlastně ho, jak to říct, udělajím. Jinak chybí nám podle mě asi kód jediný, jakože puzzle, ne, doteď jsem ho ještě neviděla. No já taky teda ne, no, ale teda už 16 sekund a máme to vyřešený. Jo, tak to, jo, tady je někde banán. Je, tady je ten dort, už jsem odešla. Konečně, po půl roce. Maky, nechod tam. No nevadí. Candy. 2 sekundy. Utíkám. Otevři se. Jsem venku. A zbylo mi jedno srdíčko. Ale našla jsem šípej asi. Dobře ti tak. Jak dobře ti tak, ty zbytku? To víte, musíte vždycky přát to nejlepší, že jo? No, to vidím, no. Asi u mapy je mi to úplně šumafuk, něco, co jsme nehráli. Klidně tu, asi tu supermarket dáme. Dáme banána split. Aby jsme měli takhle na závěr takovou zajímavější hru. Jak to říct, Radikál už tady rozhodl, jakou mapu bude mít i jaký mod bude mít, takže je fakt, že takový náš mluvčí. Zajímavý. Ne, já nejsem. Já taky ne. On je Radikál. To si děláš legraci, on to takhle prostě zvolí. A rotuj si pito. Pito? Pivo. Vážně si Maky řekla, že je rotující pito? Ne, pivo. Jako, dobře, takže pivo, v tuto chvíli nejseš alkoholický, ale seš bez alkoholu, jo? Seš nealkoholický pivo. Super. Maky tě překřtila, jo? Ne. Já si myslím, že tahle hra bude asi hodně rychlá, takže... Kurňa, Maky, zrej! Pojď, já si dodělám svůj puzzle. Voj po tobě proč jdete po mě do hajzlu? No mě už vzali srdíčko, tak proč by museli ještě tady čekat? Už jde po mně, už jde po mně. No srdíčko mi vzali, no, to je pravda. No ale ještě víc, ne? Ne. Já bych byl rád. Tady je jenom to, že se musíte schovat, takže jdem se schovat. Jako ty budeš kempit, jo, někde. Jo. Ale lepší by bylo, kdyby sám spíš jako řekla kód, počkej, já ho našel. A k čemu tě kód, když nemůžeš utíct? 3, 4, 7, no já teda tady pobíhám úplně všude možně, protože já nevím, co děláš. Ale nemůžeš utíct z téhletý mapy. A jo, pravda. Hele, 7. A mám jedno srdíčko. Už jenom 2 minuty. Candycorn. Aspoň jsem si ho sebral, teďka umřu. Vedo, bylo mi ctí, umřela jsem. Ne, bože. No dobře, no. Prej, mňam. No, pěkně. Tak jdem spektatit. Jinak, ale teda teď pokud ty candycorny třeba nějak nazbíráme. A ty taky kempíš? Já až od teď, protože už to je jenom minuta a už máme všechny hotový, že jo? Oh, bože, ještě jim chybí dost lidí na to, že máš 40 sekund, ale myslím si, že za těch 40 sekund můžu teda hodně lidí sežrat, ale jeden kempí, dva kempí a dva nekempí, takže v cajku, dva kempí, dva nekempí, to si myslím, že mají dost rychlý. Prostě tě jako co jiného čekáš, prostě když už nemáš co dělat jiného, tak jako prostě musíš kempit, no. Bejtevou, ano, prostě skrčím se. No, mám to červený a už to petutá, vidím, že mě teďko sežerou, protože já jsem na jeden hit, jo. Ne, počkej, ne, už to jde pryč. Dobrý, je to v cajku. 20 sekund, kurňa, ale, no tak, utíkej rychlejc. Jak tam je úplně zabořenou tou hlavou. 15 sekund plus, kdo chcípnul? Někdo jo, no. Jako, co ti na to mám říct? No, to jsou nervy. Jako no, 3 hity je dost, tak napak na to, na... těch pár sekund. Já mám jeden hit už. 2 lidi. Cipnul, kurňa. Myslím si, že ze všeho nejvíc je asi Venda nervózní. Ještě aby ne. Teď ti o život. Ano. A hledaj jí. A Vendo. Zase dalších 20 sekund, tak jste... Jsteš posledním. Tohle a máš to červený. Tohle není normální, já to vidím, no jasně, tak si mě sežer. Myslím si, že kluci to zvládli úplně na jedničku a tady bych to asi ukončila. Myslím si, že kluci měli celkem zábavu nás zabíjet a že se jim to i povedlo, Vendu si hezky nechali až na závěr. A já byla možná i první. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, vedle mě někdo tancuje, možná to je, nevím kdo to je. Nevím kdo to je, někdo vedle mě tancuje. Tak, hezky tancuje český skin. My se udělali u dalšího videa, už tancuje jich víc. A mějte se krásně a čus. Čus.